vaše věc. Konto štěstí. Ale ta písnička se jmenuje Konto štěstí. A ta písnička byla napsána pro seriál Konto štěstí, televizní seriál. A je to taková trošku méně známá věc, to si myslím, že právě potěší třeba právě posluchače, že si řeknou, no, aspoň dá něco, co není úplně tak jako notoricky známý. Tu napsal kdo? Tu jsme napsali s Frantou Lenečkem. Ano. Zase ti tam poradil jako... Ne, tentokrát jsem napsal předeho já. Jo. A on naspíval tu Ivetu Bartošovou. Ano, přesně. Představit. Ne, tak dejme Konto štěstí, protože já si myslím, že prostě dát trošku neznámou, ne, ona není neznámá, to nemůžu říct, ale méně hitovou, méně známou věc. No, já bych neřekl hitovou, já bych spíš řekl, ne tak často hranou. A tak dobře, no. Ne tak často hranou. Tak to je dobře řečený, ne tak často hranou. Ano, protože hitová je tutáč. Tak jedeme Konto štěstí. Disco příběh. Kiss.